Centrum Locika je specializované centrum pro děti, které zažívají ve své rodině nějakou formu násilí. Nebaví mě život. Mám pocit, že by bylo lepší, kdybych nebyla. Násilí v rodinách se dotýká 14% dětí v České republice. Podle nejnovějších výzkumů, když si to představíte, jsou to 2, 3, v některých oblastech 4 děti ve školní třídě. Nově jsme spustili chat, což je nejjednodušší způsob, jak nám anonymně, velmi bezpečným způsobem dítě může dát vědět, že u něj doma se děje něco, co není v pořádku, a může spolu s našimi psychology na chatu hledat způsoby, jak tu situaci vyřešit. Vítej na chatu Dětství bez násilí. Máme na sebe celých 90 minut. Co pro tebe mohu udělat? Mám to doma těžký s rodiči. Hodně pijou, někdy tak moc, že ani neví, kdo jsem. Chtěla bych zmizet ze světa, abych měla klid. Může to skončit u toho, že se domluví, že se potkají na tom chatu pravidelně a budou spolu v delším kontaktu. Mohou v okolí toho dítěte najít někoho, kdo tomu dítěti může pomoct, třeba přijít přímo k nám do centra Locika, řešit tu situaci osobně. Je kolem tebe někdo, na koho se můžeš obrátit? Mám babičku, ta na mě je hodná. Určitě by bylo dobré, aby se jí svěřila. Nacházíme se v terapeutické místnosti, kam přichází děti, ale někdy i děti se svými rodiči, aby pracovali na tom, aby v jejich rodině už nebylo násilí a děti se uměly z těch zážitků, které doma zažili, zotavit. Děkuju moc, moc jste mi pomohli. A můžeme přijít s babičkou zase? Vlastně já mám radost z každého dítěte, které k nám do centra přijde, protože vím, že ve společnosti je spousta dětí, které násilí zažívají a k té pomoci se nedostanou. Pokud jsou už děti u nás v centru, tak ta práce vlastně není tak těžká, je více nadějná.